později. A sakra, píchli jsme gumu, to je hrůza, musím to vyměnit. No, dobře. Moje elitní četa to zvládne. O pár minut později. A tak, už to mám hotové. Počkej, jenom si to vypravíme. Není na to čas, dělejte. No jo, o pár minut později. Máte všechny věci, co jste měli? Ano, tam můžeme vyrazit. Jo, kde mám svého hada? Ne!